1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. No mohl by. Místo toho rákosti nechal. Si chceš. Na to mám věcku, no. Tebe. Aha. Jo, tak to já. No tak jedně si to vyměnit, jestli chceš. Mně to je jedno, co to je. No, co taky vše nebudu. Ale ono tam dětská. Mně to nemenší venku, ale já nechci jít na ty na záhory. Právě, ale dneska ta holku dneska tam ani nedali, je dětský, takže pohodně. Taková to vysoká, vidí to blbý, no. Ale ne, Kristýna. Tak já jdu na jinou službu ti dáte.